Nemohl byste zahnat toho býka, prosím vás? Jakýho bejka? Bejci už jsou dávno ve skumavkách. Jedinej bejk v celém okolí, to je přece Cecilka. Co porád za mnou lezeš ty? Cecilka? Vy ji znáte? Jak by ne? Já znám široko daleko všechny krávy. Ale vás jsem tady ještě neviděl. Ahoj. Tak, kdo u vás marodí? No přece já. To mě mohlo hnedka napadnout. Že jak má někdo tíseň na hrudi, tak to můžeš být jedině ty. Budeš mě léčit? Bedřiško, já vím, že jsi hodná holka. Já. Dej mi ten klíč. Bedřiško, neblázni. Víš, co stojí? Zneužití? To je rychlé lékařské Zneužití pomoci. vypadá úplně jinak, Štěpánku. Tak se mám. Bedřiško, já fakt nemůžu. Tak ty nemůžeš. Ne. Ne. Tak v tom případě budu léčit já tebe, jo? Ne, sakra, neblbni! Hergot, co pak nevidíš, že jsem ve službě? A já myslela, že ve službě si nesmí jenom pít. Štěpánku, něco jsi tady zapomněl. Hop! Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy máte opravdu náročné povolání, pane doktore. A všimla jsi z těch prvních houslí v druhé větě a těch druhých houslí v první? Náročné povolání. Za 13 korun na hodinu. Cigarety nemáš? Jaký by si chtěl? S velbloudem. Zabavuje se. Máš ještě velblouda. Ejja. Zabavuje se. Ještě. Podívej se, to bychom tady byli do rána. Tady máš karton a otevři ty šranky. A co s tou slečinkou, pane? Je tvá. Děkuji, pane. Uchystá mi osud, který je pro řádnou ženu horší než smrt. A pak ji prodám do jihoamerického nevěstince, pane. To je ono! Sladké sny, slídile. Pojďte, pane, pohmožděný panec potřebuje pohotovou pomoc, pane. Dej sem ten fek. Co s tím? Memfi. Ten fek sem vek. Chce tenhle tvůj šek. Dej sem ten fek, nebo fifinem smrti. Raf. Zvackuj ho. Va. Co to znamená? Nic. On to fefral. Před bouřkou, když klesne tlak, tak to jsem na umření. No to já taky, co tam máš dál? Ty křečový žíly. Podívej se na moje. Gumový punčochy nosíš? Nosím. A na venol bereš. Beru. Tak.
Tak dál. Nesu pivo. Někdo zavolá, platím, já otočím hlavu a už ji nedám nazpátek. A celý se otočit můžeš? Takhle? To jo? Tak neotačej hlavu, otačej se celý. No povídej. Nespím. Probudím se ve 4 ráno a už nezaberu. To je v tomhle věku normálně a nespím od 3:30. Co dál? Klouby. Kolikrát nemůžu ani vstát. Ale vstáš. No nakonec jo, pač musím. Tak si nestěžuj. Jsou lidi, co nevstanou. Pane doktore, vy všechno zlehčujete. Já nejlíp vím, jak mi je. Já už tady dlouho nebudu. Chceš lázně Bedřichu? Nechci. To mi neudělalo dobře. Tak jeď k moři, zavři hospodu a jeď. Tam jsem byl předloni, tam trpím průjmama. Tak jeď do Tater. Já nesnáším výšky. Tak víš, kam jeď? Jeď do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium. Ať víš, do čeho jdeš. Další. Ani Franta Brabec nedal. Ten má moc malý to. Co? To ne. No co? No to. No co to? Ježišmarja, no přece to. Jako péro, jo. No. Ty jsi opravdu úplně blbej. Jak s tím souvisí, jaký má kdo péro, prosím tě, to s tím vůbec nesouvisí. Ne? No to víš, že ne. S tím souvisí, jak je kdo blbej a ne jaký má péro. Jsi tak blbej, že by si nemohl přispět ani za 1 000 000. Co za 1 000 000? Let za 1 000 000. Ty asi jo, viď. Prosím tě, a jak já bych asi mohla přispět? No, tak vidíš, že nemohl. No ty jsi opravdu blbej. Teď ti to vysvětlí s tím tvým medvědem. Dobře. 4metrový. Já jenom říkám to, co říkali v televizi, že medvěd Kodiak měří 3,70 m, mami, víš, no, se to hned chytá. Ještě. Panáčka 3,70 m. Prosím tě, co to je? 3,70 m. Má slon. A co? Africký. Co? Kluci, prosím vás. Bohoušku, nesmíš věřit všemu, co se říká v televizi. Já nevěřím všemu, co říkají v televizi. Říkám jenom tam říkali, on si stoupne na zadní, styčí přední tlapy, měří 3,70 m, možná víc. Prašuje. Nevěř tomu, já měřím 185. No taky si dej indiánka. A měřím 1,83 m, no co? Tak mě vlez na záda. Nech toho. Zkus se do toho stropu, ty vole. A když se dotkneš stropu, zkus se do toho stropu. A uvidíme hned, jak je ten tvůj Kodiak velský. Tak, Maruš, a pozor, a bude Kodiak. Já se na vylezu nahoru, tady se opři. Popři se, já tam vylezu. No opatrně. No opatrně, počkej. Tak, teď musím na tebe nějak, Hrgo. Prostě, no ty ale musíš, Takhle? ty musíš na zadní. No, ty děláš zadní, já vstyčuju přední. Stůj, opatrně, jo, já jdu nahoru, jo. Já jdu nahoru. Udělej tak, to je vůl. Udělej tam značku. Jak mám udělat značku, ty vole? Drápem, ne, ty vole. Ježišmarja. Uzlínko, podej mi vidličku, jo? Tati, zabruč. Co říkáš? Zabruč. Zabručím, až slezu dolů, podej mi to opatrně, ať se nic nestane. No, tak. No, co? Teď to mám. Tak, já mám značku. Nám to minule nestačilo. Nečum na mě, zaměř to, proboha. Kouzelný slůvko. Prosím? Kouzelný slůvko. Ty, já tě zabiju, ty. Parchanter. Už to... Ty vole, no neblázni. Miluj mě, Nikolasi. Miluj mě. Pojď. Já chci, abys to poprvé byl ty. Někdo mladý, krásný, svěží, něžný. Snaž se být něžný. Lásko. Má lásko.
tak vychrápej. Přemýšlím. A ty přemýšlíš, že to slyší celá věc, tak si otoč aspoň na pol. To otravuješ. Čau. Naši mám, to už spí. Ale nech mě ty konejčko, ohřej si ty šumka fleti. Co zase řveš? Ale Docela sympaťák, ne? jo, šli s Jirkou na Vyšný. Co děláš s tou elektrikou, prosím tě? Co zrovna? Vypnuli prout, no. No, zrovna teďko, když to bylo to, no. Vždyť už Hele, to prosím, dává, nejsem ne? svíčka, ale já to neviděla. A ty taky nechrápej, já bych do toho kopla, to je přešli, ale co je furt, tak se aspoň pojď, když to není v pojistkách. Já ji nemůžu najít. Oni zase rozsvítí, zasli. No. To máš po celé vsi. Celý psi, cože? Zase začíná. No tak běž tam na ní, prosím tě. Co já bych udělala? Kdybyste mi dávali to pivo... To tvoje maminka je. No, že to je moje maminka, já jsem říkala, abyste mi dávali na sluníčku pivo, rozumíš, a když dáváte na sluníčku pivo, takže jako poslouchejte, co je mě do toho, jen si to ještě poslouchejte. Tak si tu svíčku. A co neproskej, maminko! Onanoval každý a kdo říká, že ne, ten to dělá dodnes. No. Co ty, tati? Já bych rád, ale mám maminku. Co to je? Chtějí vystřelit sperma do toho, víš, do vesmíru. Co chtějí vystřelit? Sperma. Jaký sperma? Normální, obyčejný sperma od chlapů. A proč? Co proč, aby ho tam chytli ty civilizace? Civilizace? No civilizace. Jaký civilizace? Ježíš, jaký civilizace? Ty vesmírný civilizace, co tam nahoře žijou, tak jim tam vystřelujeme sperma od chlapů. My jo? No my dva ne, Američani to tam vystřelujou, prosím tě. Přestaň se už blbě ptát a dívej se. To je dobrý náhodou. Paní doktorko, vy jste doktorka? Ano. A věříte v Boha? Já? Ne. Nechápu, jak může vůbec někdo věřit. Však proč by nemohl? Však nejsou důkazy. Nikdo ho nikdy neviděl. Však vašu piču jsem také neviděl a věřím, že ju máte. Já jsem mal na frontě aj 27 stupňov. A išel jsem na steč. Ura! Automaty, gulomety. A tak jsme těch bolševikov byli. Čo to táram? Fašistou jsme byli. A na nějakou horečku jebem ti Boha jsme nekoukali. Zdrženlivost mladým neškodí. Dopomáhá nám k tomu spánek, výživa a hygiena. Ovšem u mnohých postpubescentů je sexuální fantazie přímo neodbytná. V takovém případě doporučuji studenou sprchu a cení končetin a celého těla vroté ručníky. Poslouchej, dejchni na mě. Že ty zkouřil? Nekouřil. Já vím. Jenom jsem inhaloval plyny vznikající při spalování tabáku. Aromatické uhlovodíky, kysličník uhelnatý a malé množství nikotinu. Kdyby žil táta, tak ti urazí v obě ruce. Dospívám v muže. Ty kacko. Budu potřebovat froté ručníky. Chčije a chčije. Mami, chčije a chčije. Co to říkáš? To říká děda. Jeden úředník nemocenský pojišťovny, nějaký Korec se jmenoval. Ten měl synka na studiích v Olomouci. A doktor Karafiát přijde jako kontrola a povídá: pane Korec, lidi si stěžují, že nedostávají nemocenský, co pak je to za pořádek? No a ten Korec vyvalil, že jako ty peníze bral, ale že to posílal synkovi na studia. A doktor povídal: mně do toho nic není. A ten Korec vzal kosu, vypil litr romu a za stadlou si podřezal hrtán. Dneska s lidem líp vede. Jednoho se oběsí on a po druhý se oběsí ona. Za nádraží bydlel nějaké Švec a ten byl 3krát ale neševcoval. A že jeho žena neuměla krást vůbec, tak se hambou oběsil na hambalku. No nebo ten chytil. Tak jeho žena prodávala po domech košile a přitom
A když ho přivedli četníci, tak nechytil. Se hanbou musel oběsit taky. Nevadí ti, že do toho pacienti močí. Chlapi, nalejte to pivo z oken, podívejte se, jak vypadá. Tak tohle bylo naposledy, to ti říkám, Pepíku, tohle bylo naposledy. Co si myslíš, člověče? Že se si tady mučkám, výpěku, nebo co? Ještě jednou se takhle vrazíš a poletí. Co je? Já jsem se přišel jenom zeptat, kdo vyzvedne holku ze školky. To jsem chtěl akorát vědět, no. Jen se neposerva. To neděláš dobře, Jaromíre, s tím si jednou se ti to vymstí. Její do Pelhřimova. Prohlídni si krematorium. Ať víš, do čeho jdeš. Další. Zase kochal, že jo, pane? Vy jste se v tom zase vrtal, pane doktore, že jo? - 25 let jsem tady s panem doktorem Žemlou. No. Takhle stál jako vy. A najednou povídá, Toničko, doběhnete pro písaříka, to je náš šofér. Já mám infarkt. Ve špitále mu natočili EKG. A co byste řekl? Měl ho tam. Já tomu nechtěla věřit, protože loni přijel nějaký podlešák ze Životína na kole. V hubě žváro a že prej ho tadyhle zbolí. Náš pan doktor povídá, tak pane Podlešák, teď se lehněte, než přijede sanita a ani se nehněte. Já se chystám, že mu píchnu do lzín. A než jsme se s doktorem otočili, tak on se na kole jel do nemocnice sám, že prý nemá čas, že suší seno. Natočili mu tam EKG. A co myslíte? Měl ho tam. Jo, pane doktore, tady zažijete věci. To není jako v nemocnici. Tam máte všecko, tady nic, jen tu hlavu a ruce, jak říká náš pan doktor. A když hlava blbne a ruce umdlévají, zbývá hod už jen ta zkušenost. Jednou taky možných přijede Rychnovský z Podbořan. Takhle se drží za srdce. Drásá si košili jako pan Haničinec v televizi, když předvádí infarkt a sypá. Rychle vůz, umírám. Naložili jsme ho, natočili mu EKG a co byste řekl? Měl ho tam? Neměl. No, a pak se v tom vyznejte. Potřeboval bych zatopit. Ne, když není pára, tak už si nemůžeme hrát. Leda na nejlínějšího chlapa pod sluncem. Tak já takhle jako ležím a jako pláču. A vy se ptáte proč. A já vám říkám, že mám strašnou chuť na maliny. A vy se divíte, že si neutrhnu.
A já vám říkám, pane, to já přece nemůžu, vždyť jsem strašnej leno. Nech to tam, co to děláš, člověče, co si to dovoluješ, neživíš, tak nepřepínej, já to mám rozkoukaný, vrať mi to tam. Já si jenom mrknu, co dávají na jedničce. Ale ty můžeš být rád, že se můžeš dívat, co dávají na dvojce, dej to tam zpátky. No, mi to uteklo. To je blbec. Mě tam mohli dát z fleku. Proč by tě tam dávali, prosím tě, co ty umíš? Náhodou, jednu věc umím, víš. Jo, já jsem zapomněla prskat na lokomotivovi. No, to je pro nás hrozně důležitý. Prosím tě, tak mě ukaž někoho. Ukaž mi někoho, kdo si lehne mezi koleje. Jo. A trefí plivancem lokomotivu přímo na 8. No. V takové rychlosti. V takové rychlosti. Honí mi z obrazu. To mi ho teda ukaž. Já z cvičných důvodů prolezu vnitřkem. Pepine! Direkcián! Dolů! Nudíte se? Kupte si medvídka mývala! To je krása. K čemu to je? Zásni. Mariško, teď strýc Pepin může řvát. Teď mi mohou dělat protivenství v pivovaře. Jak kdo bude chtít, nemůže urážet. Tady jsou ty léčivé jiskry, které dávají novou radost ze života, novou životní odvahu. Ten fialkový ozon, Mariško, od tebe odejme touhu na veřejnosti provádět věci, které si slušný člověk může pouze myslet, nebo je dělat doma. Tak jsem tady! Zavři! Jo. To je i pro tebe, pro tvoje zdraví, pro tvoje nervy. Tohle, Mariško, budeme dělat každý den. Ano. Ano, Franci. To budeme dělat každou noc. To je krása. Jak panoptiku o pohlavní zdravovědě. Strýčku Pepine, nemáte hlad? Takže komunismus je svinstvo a bolševici jsou svině. Napiš kromě Míry Břečky. No a to ti klidně podepíšu. Tak to podepiš. No, co s tím budeš dělat? Já to ukryju tady do ty mozaiky jako poselství budoucím generacím. No to jo, počkej, tak to ještě připíšu. Ředitel školy Míla Břečka byl nucen v zájmu tisíců dětí předstírat lojalitu, ačkoliv vnitřně byl vždycky proti. A teď to podepíšu. Tak, poslední. Poučit svého syna o pravidlech a rizicích onanie. No to jsem zvědavá, co z tebe vyleze. No tak z toho nedělejme nějakou aféru. Onanoval každý a kdo říká, že ne, ten to dělá dodnes. No. Co ty, tati? Já bych rád, ale mám maminku. Přijde medvěd z pole role, ruce má až dole, nic se mu nedaří, vše se mu zapaří. Má-li ovšem tuto koulí, pak jen oči poulí. Mrkev raší, salát hourá, ke dlubna mu plnoty zbourá. La pardon, zasadí paličku, než bude duben, vyroste druhá a vedle ní buben. La pardon, zasadí hrnéček, přijde až v červenci, bude jich tucet a v dubový kredenci. Hopla, páni, tak koule jak mání. A jak to mám, tak to dám, na vejdělek nekoukám. Ano. A za kolik, bráško? Za pouhý pakatel. Za polovicu u rodičky. Ano. To berem, pane. To berem. Nic neberem. Kecá. A co ty, Mirečku? Ty myslíš, že se to všechno naučíš?
Jo, ale potřebuju ženskou. Jakou ženskou? To je jedno. Nejdřív se musím hodně milovat a pak se hodně učit. Jak se to tady u vás dělá? No, stejně jako u vás. Ne, já myslím, jak je to chytáte. Jo, ty myslíš, jak je balíme? Jo. No, zamiluješ se, dlouho jí nadbíháš, ona tě nechce a nakonec si ji vemeš za ženu. Ale to je program na celé semestr. Něco rychlejšího byste neměli? Máš na mysli něco speciálního, Mirečku? Čau. Čau. Nejradši mám takový, co nosej prsenky. Halo, školní hlášení. Naše škola získala několik vstupenek na divadelní představení Idiot. Rodiče, kteří chtějí vidět Idiota, nechť přijdou do ředitelny. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Stříleli za války do vzduchu. No jistě. Vy dva jste se hledali, co? Jak není něco z USA, tak se to pánům nelíbí. Já, kdybych, pánové, před vás postavil 2 krabičky od sirek, ale 2 naprosto stejné krabičky. A o jedný z nich vám řekl, že je z USA. Tak která by pro vás byla lepší, co? Samozřejmě ta americká. Americká samozřejmě. No, americká samozřejmě. Stěrače stírají. Ostříkovače stříkají. Že se vám do toho pletu, pane Pařízek, ale ty stěrače, ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidíte. Honzíku, tudy, z druhé strany. To je pravda. Díky. Erno, ty stěrače a ostříkovače, to nemusíte hlásit, to přece vidím. Klakson troubí. Poslouchejte, pane, nejste vy náhodou taky meduje? Právě teď jsem, pane Hever. Dejte líznout, uvidíte. Moc rád. A mohl bych si hrát na ten Hever s vámi? Já si strašně rád hraju. A čím tady vlastně jste, pane? Moje maminka je v Polárce. V Kalíšku? Ne, dělá reklamu. Reklamu? Můj táta je plišovej, takhle veliký a dělá jenom... Přestává vás bavit, tak jste ji odkopnul. To je správný, to jste se ale ukázal. Teď to není on. On mě jenom stěhuje. No tak jděte. Mě taky nikdy nikoho neukážeš. Ty ho znáš, mami. Je to Petr. Ten Petr. No ale toho, jak jsem viděla, tak mi bylo jasný, že tě odkopne. Takže vy je jenom stěhujete. A proč tě nestěhuje ten Petr, když tě odkopnul? Mě nikdo neodkopnul, prostě jsme se rozešli. Pěkně to vedeš, ten život. To ti teda řeknu. A ten kašel, to máš z toho. To mám z toho vzduchu tady. Počkej, jako tady u nás? Ne, v Praze. To máš z toho života, jaký vydeš. Ale to je taky z toho, jaký lidi ty si vybíráš. S jakýma lidma ty se stýkáš. Pro Krista. A vy na ní nesahejte, když ji jenom stěhujete. Ty taky necháš každýho na sebe sát. Pak to takhle dopadne. Já bych tady potřebovala jenom pár dnů přespat. To víš, že jo. Ahoj. Ahoj, My tě taky. tady rádi vidíme. Já to nechápu. Já to nechápu, proč ty jsi taková, když my jsme s tatínkem tak šťastný. No, já nejsem zase tak šťastný. Ale ano, jsi. Jenomže to ona nebude nikdy. Tak, co jste zjistil, chlapče? Damová nyní pracuje v nevěstinci u Fikejzu. Sepsal jste s ní protokol? Sepsal. Tak to přečtěte. Mám ho přečíst tak, jak jsem ho zapsal. No, samozřejmě, jak jinak byste to chtěl číst. A já to zapsal tak, jak to říkala. V pořádku, čtěte. Vyšetřující. Já jsem se v protokole označil jako vyšetřující. Vyšetřující. Jak se jmenujete? Já jsem myslel, že to vypadá tak policejně zeptat se jí nejdřív, jak se jmenuje. Když jsem to samozřejmě věděl. Jistě.
Co vám odpověděla? Ty jsi nějaký zvědavej, hele. Cože? No jak to se mnou hovoříte, člověče? Ale ne, pane inspektore, to říkala ona. Mně. Nejdřív mi řekni, jak se jmenuješ ty. To taky říkala ona. Vyšetřující. Jindřich Hlaváček. Vyšetřovaná. Pojď blíž, Jindro, jestli pak už se holíš. Vyšetřující. Holím. Vyšetřovaná. Kolik pak je ti let, Jindro? Vyšetřující 21. No, výborně. Takže vaše personálie bychom už měli. Teď ještě, aby nám také něco řekla vyšetřovaná. Ano, vyšetřovaná. Co si to pořád píšeš, Mourku? Mourku? Vidím, Hlaváčku, že jste se velice rychle spřátelili. To bylo hned, pane inspektore. Ona je Vilma taková veselá. Veselá, říkáte. A co pak vám ještě říkala Vilma? Říkala, že jí utekl muž, že se mazal mastí na vlasy, že mu narostly a on odjel do San Franciska. No, konečně, to je ono. Doufám, že jste si to zapsal. Nezapsal, pane inspektore. Ona mi Vilma vzala tušku. Jo, ona vám vzala tušku. Hodila si ji do výstřihu. A co pak ještě říkala? Říkala, hledej šmudlo. Soudruh minister, major Haluška, já nejsem žádný ministr! Vy, soudruhu, neznáte ani svého nejvyššího představeného. Prepáčte, herr... Pán velkomuž. Co? Izviníte, tovarищ generál. Co? Prepáčte, herr... Soudruh, pán generál, jsem z toho volaky zmetený. To vidím. Pokračujte v hlášení. Po dobu mojej služby se nič zvláštního nestalo. Ale stane se. Ale stane se a vám z toho, soudruhu majore, veselo nebude. Tak, Honziku, poslouchej. Byl jeden čuník a všichni mu říkali, nelez do žita. Jenomže ten čuník se každou noc podhrabal a šup do žita. A tam se měl. Jako prase v žitě. Aha. A to je celý. To má ještě pokračování. Ten čuník byl ze všech nejtlustší a když přišla doba zabíjaček, šel první na řadu. Zabili ho. No jo. Ale ty ostatní potom taky. Ale jenom ten jeden si mohl opravdu říct, byl jsem v žitě. A teď rovnou za holkama do kolína. Trada! Já jsem přišel skrze ruku. Dobravce o ruku jsem přišel požádat. Až po televizi. Ale sedni si, Bobo, a buď stichá. To není Boba, babi. To je Honza. Tak sakra, rozsvíť. Playboy. Je kovboj, babi. Neříká se cowboy. Přece nejsem tak sklerotická, abych nevěděla, jaký je rozdíl mezi cowboyem a playboy. Ale to je ten, co má známost s tou rezavou slečnou. Já? Já žádnou rezavou slečnu neznám. Já neznám. A co v kosmetickém ústavě? Kdo pak to říkal? To je Hic. Jo, v kosmetiáku, no jo. Ale tam byl Hic. A ona mě jenom ukazovala cestu. Já jsem tam byl kvůli tomu tetování si nechat vygumovat. Tetování? A ve vězení jste náhodou nebyl? Ne, to ne. To jsem prosím dostal podmíněně. Ale jenom skrz traktor. Skrz traktor. Skrz traktor. No to nemyslíš vážně, Dorinko. Už jste někdy cítili, že vám rostou křídla? Chtěli jste uletět s někým, koho máte rádi? Co křídla? Na co křídla, pro boha?
Řídíš se do neštěstí, dítě. Maminko, ale já už nejsem dítě. Mám pocit, že konečně žiju. Já jsem zamilovaná. A kde chcete bydlet? No, v paneláku v bytovce. A nebo u dědy. Ne, u dědy ne. Kdo by vařil? No a co tam bude Dorka dělat? No co, u nás je práce. V kravíně může nastoupit třeba hned. Vždyť je psycholog. No a co? Když tam může být doktor, tak proč by tam nemohl být psycholog? Kráva má náhodou taky duši. Idealisto. A co vaše rodina? Souhlasí? Oni se mě taky na nic neptají. Jaké máte vzdělání? Střední zemědělská, obor mechanizátor. No, krávy pasu, protože jsem převlek traktor, no. Ještě něco? Uvědomujete si vůbec, že budete mít 3 tchýně a učitelky? Je to, když jsem si poradil s celým... Já už si nějak poradím. No, vidím, že je to perspektivní kádr. Měli bychom jim dát požehnání. Nikdy. Nikdy. Nikdy?